Zapomněl jsem přidat reflektor, jo? Má v sobě 500 halogen. Jo. Dal jsem tam novou hlavici, protože tam dost zatajkalo, ale se jelo žhnou. Tyjo. Tohle hraje hezky. Nad tím by se hezky, jo, to je ohřávání rukou normálně. Tohle. No. Svítí až moc hezky. Tohle si sem budu svítit asi na zahradě. Na zahradě, nebo to dám jako venkovní. To, že se to tamhle pověsím na strom někde. A bude mi to tam svítit. A švísk. Ty ale to se zhaslo pomalu. Jako když to bylo nažhavený. Úplně jak, no. Jako rtuťová výbojka a tamhle mám vzadu ještě hozenou malogu za tím plastem, protože tím plastem jsem teďka pršel, tak jsem přikrýval tak jsem přikryl ty mojí spínače na to. Takže dostal jsem záplatici od veřejného osvětlení, která byla mimochodem zklamaná, takže kamarád na to bude alergický. Nebo ne, ono mu to jako dělá i mě, tu vyrážku, když na to šáhnu, je to poškozený. Takže tak, no. Ještě mám jednu ptákovinu, taky jsem vyráběl s dědou, tu mám ale jinde. Tak mi napište do komentu, která lampa se vám líbí nejvíc z těch zrenovovaných mých. Na tu hrušku jsem natíral. Jo, a ještě jsem vám zapomněl ukázat, to taky můžu udělat. Ježíš, já jsem to zapomněl tady vytáhnout. Mně se podařilo nějak sehnat, nebo jako od kamaráda jsem dostal, kde to mám, tady kabel, tady. Tak jsem dostal na houkačku. Jsem taky natíral zevnitř dělnovou elektroinstalaci, všechno. Takže čau. A tady mám elektrokrámek, kdybyste chtěl někde tlumivku takovouhle, já vám ji s radostí dám, protože mě na prd je natřená, jo? Nebo někdo, kdyby chtěl z vás třeba jednu výbojku, třeba tu 125 rtuťovou, teda rtuťovou, no, vysokotlakou, mám 3, takže vám jednu s radostí dám, protože tak já vyberu nějakého z komentáře, který se o to bude žádat a pak mu to osobně já předám, když tak někdy, pak až se máme číslo na WhatsApp, nebo na něco takového, nebo na normálně číslo na sebe, tak jo. Tady se mi podařilo omylem rozflákat výbojka. Oj. Mě zajímá, jestli by to pořád svítilo. Nebo už ne. Nevím. Nechám to tady ležet, ať si toho nikdo nevšimne. No, tady mám takové vypínače. Tohle ten bude na kufra, na velblouda, na hrušku, ne. Já to vždycky se s tím hraju hrozně rád. Tak. Tohle to budou ty nejméně výkony, takže kamenice, rakev, a kde bude na moduse. Modus bude tohle, to je 72 W modus. Tohle bude na kufra, ten je moje nejvýkonnější lampa. Nebo, já jsem zapomněl. Tady bude Malaga, pak tady bude ještě, co jsem ještě neřekl. Já to udělám znova. Takže Malaga, tady bude reflektor si udělám tady vypínač, takhle tady někde reflektor. No, tak Malaga bych dal to první, pak bych dal hrušku, až budu mít zapalovač, pak bych dal co tam ještě mám jako nejvýkonní, já bych dal 150 bych měl. Tady velbloud, tady kufr,
Dingo a tady kufr, dingo a modus. A tady modus, ještě hrušku, mám už, já nevím, co tam ještě mám, rakev, kamenici. Jo, počkej, takže na to schodím ještě, pardon, já furt přemýšlím nad tím, co na jaký. Hele, tak mi napište, jistič, to budu říkat boilerový vypínač, tohle tomu budu říkat bruskový vypínač, tohle to pokojové. Tak mi napište, co byste jako dali na co. Tak čau.